Ahoj, vítám vás opět při otevírání hokejových karet. Dnes jsem si právě připravil jako zajímavou sérii Donoros Preferred sérii, je to Hobby Tin Box. V každém boxu se skrývá pět karet v plechovce. A každá plechovka je, myslím, originální, těch plechovek je nějak, myslím, 18 nebo něco takového. No, to myslím, že se ne 18, 12 různých typů plechovek, kde jsou vyobrazené hráči. Tady máme třeba Jaromír Jágr a Paul Kariya, na druhém máme Sergeje Samsonova a Stevieho Eizermana. Věci jsou zvědavé, díval jsem se na různé videa, co se tam dá najít, co tam věci nádherné. Hodnotné inzerty, paralelní karty, vypadá to pěkně a my se teda podívat na tyto dva Hobby Tin, které nás čeká dohromady teda 10 karet v každém po 5. Takže jdeme to otevřít. Nechci to poškodit. Tak. Tak a takhle nám tamhle jsou schované ty karty. Je to z toho nějak dostat, aby se to neponičilo. To bude taky takový úkol. A takhle opatrně. Jo. Nechci poškodit. Ale nechce se tomu. Tak. Táhneme to tady s tímto. A máme to. Já jsem asi tu první kartu bohužel poškodil, samozřejmě. Tak to mám štěstí. No každopádně to dávat teďka nebudu. První box si takhle zavřeme. Tak, máme teda první. Krabičku. S tím, že opravdu se nepodařilo pravděpodobně tu první kartu trošku poničit. Tak, první karta John van Beesbrouck. A už je i celkově, jak to je narvaný v tom boxu, tak je to poničené i samo o sobě, bohužel. A tady jsem to trošičku, když jsem to snažil se vydělat, tak jsem si tady trošku poničil tu kartu. Každopádně John van Beesbrouck pěkný. Zkusme to udělat tak, že ve středu nějaká lepší pravděpodobně. Tak, takhle přeskočíme. Tak. Sergej Samsonov, checklist, Boston Bruins. Kadizot, teda nádherné. Vincent Dumfries. Trevor Linden a nějaký tom inzertíčku a Silver Mike Greer. No, to není úplně extra 100%, ale karta vypadá v pořádku. Povodíme tady nějaké slídy. Takže máme Silver. To mě mrzí, mě ta první karta teda upřímně. Ten National Treasure. Ale ta je bohužel poškozená. Každopádně znamená John van Beesbrouck. Tak. Jdeme tedy na druhý boxík. Druhý boxík, druhou tin krabičku. Tady se to lepší, tak nám to šlo udělat pěkně. Tak, klidně to první kartu, ale to je zase. Možná je to tam nešťastné dáno do toho boxíku. Ta první karta vypadá prostě poškozená. Tak, zase dám tu. Tak to přeskočíme. Tak. Tady máme Valery Bureho. Joe Juna,
i na ten National Treasure German Iginla. Tady máme Jima Campbella. A inzertík na Gold. Pravděpodobně to je Gold. A je to Keith Kachak. Kam si toto? A to je lehce rožiček, ale i pra... No, je trošičku šit. Ale spodně je poškozený, bohužel. Tak, to je škoda, to je velká škoda. Tak rozklíjí rychle, se to bude poškodit ještě něco víc. Tak. Bohužel největším mínusem téhle série, nebo tady toho těchto boxů, je to, že tam jsou úplně vražený v tom... Tady tohle, kam ta karta prostě nepatří, je to prostě menší jak ta karta. Tudíž bohužel ty karty jsou docela poničené. Není to úplně 100%. Karty jsou takhle jako sami o sobě strašně nádherné, vypadají prostě fantasticky. Bohužel až na to, že jsou ne všechny ve 100% stavu. My jsme jednu silver, jednu goldku, pěkné, ale jak říkám, bohužel karty nejsou úplně 100%, ale jinak jako karty jsou to nádherné, máte k tomu nádhernou plechovičku. Takže takhle asi, když jste fanda plechovek, tak asi OK, plechovka je moc pěkně, krásná, ale ty karty nečekejte, že budou v dobré kvalitě, bohužel. Každopádně já se s vámi loučím a zase příště při nějakém otvírání hokejových karet zase. Ahoj.